Penis. Tady je jedna bublina. To je Peťa. Peťo. Tam je Jury. Jury. Penis. Vagína. A žinule, mlaženo. Čtverečky, rozumíš? A víš co to je? Já to vidím červeno-černě, ty vole. Kubánec. Neblej. Já chci usnout, a jen kam? Tak jak chceš na gauč? Já přemýšlím kam usnout. Ale spí doma, já tě, jdem dovnitř, hele, jdem dovnitř, víš co. Mesele než, vole, na gauč pohodlnej. Co? Nebo s tím, Co? nebo s tím třeba bažový třeba. A když chceš spát, tak si lehni tady na lavičku, ne, vole. Nebo se mě sám řeknout. Pojď si já druhům, vole, a lehneš si tady, vole, na lavici. Seknout. Máša zmizela. Šla odvízt psy. No, přijde zase Máše, jo. Tak jo. Šla odjíst psy, lásko. Ano, ano. Ahoj. To není vůbec vidět, musíš si to natočit proti světlu, tady je z této strany. Ahoj, už je Soja v pohodě. Ne, my půjdeme domů, my se budeme projít a Tak co je Fakt- asi Fakt půjdete, jo. co já nevypít. To je v prdeli. jsme brýle. Hele, v prváku, ve druháku, ve třetíku neuměl pít a vždycky si se požral hrozně. A vždycky přines 10 flašek, víš co. A do dneška se to opakuje, jo, tak to není možný přece. On chlastá hrozně moc, ty vole, a není to, nečekal jsem tohle. Já pro něj jdu, ale